jestli máte na starosti krajský majetek, tak se nezajímáte o to, jakým způsobem běží tender na opravu krajského majetku? Já jsem se zajímala do té doby, nebo kdy se rozhodlo, že prostě ta zakázka bude, že je vybrán dodavatel a byla se s tím seznámena na radě a vybrali jsme nejlevnější firmu, tak jak ten materiál byl předložen a do této míry jsem se o to zajímala. Jestliže se tedy o tom jednalo na radě, běželo všechno podle vás v pořádku? Já jsem předpokládala, že ano. Tedy policie nemá v ruce nic, když ten tender běžel naprosto v pořádku? Tady jde o to, že to výběrové řízení dělá